Hezký den, vážení přátelé. Půjčte si obytný vůz, vyražte za svobodou. Netradiční zážitek s rodinou či přáteli, jež vám vyrazí dech, ať už pojedete kamkoliv a v kterémkoliv ročním období. Jeďte do přírody nebo na samotu u lesa, k jezeru či moři, do kopců či hor. Utečte každodenní všednosti a rutině. Odejďte pryč. Odejďte od práce a úkolů, od všude přítomného hluku a stresu. Pryč od lidí. Jeďte do přírody, na samotu u lesa či venkov, k jezeru, rybníku či do hor, někam do ticha a klidu, odpočíňte si a zrelaxujte se. Načerpejte novou energii a inspiraci, okořeňte svůj život a poznejte všechny nádherné kuty Čech, Moravy, Slovenska, anebo rovnou celé Evropy. Žijte život bez hranic, alespoň na pár dní. Nepůjčujeme vám obytný vůz, přinášíme zážitky, svobodu. Zažijte, jaké to je, žít život bez hranic. Rezervujte obytný vůz právě teď. Jaká je realita cestování? Za 20 let budete litovat více toho, co jste neudělali, kam jste necestovali a co jste nepodnikli, neskusili a nezažili, než toho, co jste udělali a kam jste cestovali. Obytný vůz a cestování v něm je přesně jeden z těchto zážitků. Přece nechcete vzpomínat nekonečné sezení v kanceláři či sekání zahrady. Raději vytáhněte na cesty, zkoumejte, sněte, užívejte života a svobody, objevujte. Žijte svůj vlastní život bez hranic, poznávejte, pochopte a najděte přitom sama sebe. Zmoudřete. 4 snadné kroky k zapůjčení obytného vozu u nás. Rezervujte si termín, vyzvedněte si obytný vůz, krátké seznámení a vraťte nám obytný vůz zpět. Sněli jste někdy dříve o tom, že procestujete svět? Svůj dětský sen si nyní můžete splnit. Nepotřebujete k němu vlastní loď. Stačí si od nás půjčit koráb silnic a vyrazit za dobrodružstvím. Půjčit si obytný vůz na dovolenou pro Česku nebo do zahraničí vám umožní posunout své cestovatelské zážitky na zcela novou úroveň. Ať už pojedete s rodinou či partou přátel. Pronajměte si náš obytný vůz, svůj vlastní domeček na kolech a zažijte například neuvěřitelné léto s rodinou u moře, jezera či na horách, jarní víkend s rodinou či přáteli po památkách, podzimní prodloužený víkend s přáteli po vinicích anebo zimu v horských střediscích a na lyžích. Ochutnejte život dle vlastních pravidel, termínu a přání. Dovolená přesně podle vašich představ. Cestujte dle svého itineráře anebo čistě podle své nálady, chuti a vkusu. A zastavte se přesně tam, kde vy sami chcete nebo jen tehdy, když vás něco zaujme. Zůstaňte tak dlouho, jak sami uznáte za vhodné. Či dokud zvolená cestovatelská zastávka slibuje netradiční či neopakovatelné zážitky. Nebo do té doby, dokud vás to ještě bude bavit. Neřešte hotely, ubytovny ani jiné ubytovací kapacity. Vše, co potřebujete, máte zbaleno sebou. Ať už vás čeká výlet na západ, východ, sever či jih, anebo ať už se chystá jakékoliv počasí. Zažijte dovolenou přesně podle svých představ v pohodlí a luxusu, na který jste zvykli. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celou stránku. A zajistěte si volný termín, kdy si od nás půjčíte obytný vůz. Těšíme se na vaši návštěvu, přejeme krásný den a mějte se fantasticky.